Dobrý den, vážení diváci. Dnes vás zdravím z tohoto altánku, který je u Malé Kaňky a vznikl takzvaném participativním rozpočtu. Také vás to doma už nebaví? V televizi nic nedávají, knihy máte přečtené? Tak si vemte blok, tušku a nakreslete nějaký projekt, který by byl prospěšný pro naše město a pro jeho občany. Prostě jasně a zkrátka, zapojte se do třetího ročníku participativního rozpočtu města Příbram. A to přes elektronický formulář společně.příbram.eu. Město má na vaše nápady připraveny 2 miliony korun. Další příležitost pro účast v participativním rozpočtu města bude až v roce 2022. Co takové podání návrhu musí všechno obsahovat? Samozřejmě název, krátký popis projektu, veřejný přínos, lokalizace, pokud je možné, tak fotodokumentace současného stavu a předpokládanou finanční náročnost, samozřejmě, kterou umíte spočítat. Návrh musí být také veřejně prospěšný a na území města a v jeho vlastnictví. Jak to aktuálně vypadá, nám prozradil starosta města. Participativní rozpočet podávání návrhu nám končí příští úterý, to je 31. března. V tuhle chvíli nám přišlo návrhů 9. Já jsem se na ně zatím jen tak zběžně podíval a musím říct, že některé jsou velmi zajímavé. Takže jestli ještě někdo z Příbramáku má nějaký návrh, který si myslí, že by byl dobrý pro město, má do úterka ještě čas. Pojďme a udělejme naše město krásnější. Zapojíme se do participativního rozpočtu města. Své návrhy můžete zasílat až do úterý 31. března. S Příbramy Martin Poulíček.